Macbeth, William Shakespeare. Vstoupí Macbeth. Dobrého jitra. Dobré jitro, páni. Je král už vzhůru, vzácný téne? Není. Přál si být zbuzen časně a já skoro přicházím pozdě. Zavedu vás k němu. Vím, že ta námaha vás těší, je to však přeci jen námaha. Když je tak milá, námaha posiluje jako lék. Liboli tuli. Dovolím si vstoupit, je to můj úřad. Macduff odejde. Král odjíždí už dnes? Odjíždí, aspoň to říkal. Noc byla bouřlivá. Kde my jsme spali, smet, vítr, komíny a kvílení prýznělo vzduchem, divné skřeky smrti a srdcerivné předpovědi hrůz. Příšerných převratů a strašných zmatků, zrovna se línoucích. Pták temnot, síc, naříkal celou noc. A taky země prý zimíčně se třásla. Byl to nečas. Jsem mlád, v mé paměti však sobě rovné nemá ta dnešní noc. Té hrůzy hrůzoucí, řeč ani srdce té hrůzy nejsou právy. Co se stalo? Zmar vykonal své dílo mistrovské. Vejděte v ložnici a novou zhubte své oči Gorgonou. Nechtějte, abych mluvil. Vy jste a mluvte pak. Vzbuďte se, vzbuďte se. Udeřte na poplach vražda a zrada. Malcolme, Donalbejne, v banko, vzhůru. Setřepte hebký spánek, obraz smrti a hleďte na smrt samou. Vzhůru, vy jste poslední skoro soud. Malcolme, banko. Jak z hrobu povstaňte, jak duchové na tu hrůzu oblížejte. Zvoňte na zvon. Vstoupí Lady Macbethová. Co pak se stalo, že fanfára tak příšerná těch komnat zvolává spáče? Mluvte! Vzácná paní, co říct si mohu, není pro váš sluch. Vám, ženě, kdybych řekl, co vím, v tu ránu zabije vás to. Banko, banko! Banko, náš pán a král je zabit. Pane Bože! U nás žil. Ať kdekoliv té hrůzy, Macduffe, prosím tě, řekni, že ne, že se to nestalo. Přicházení Macbeth a Lennox. Kdybych byl umřel mživ, než se to stalo, mohl jsem být šťastný člověk, ale tak už pranic pro mne nemá ceny. Všechno je pouhý brak. Jsou mrtví čest a sláva. Stočeno víno života a kalem se leda chlubí sklep. Vstoupí Malcolm a Donalbejne. Co pak se stalo? Tobě se to stalo a ty to nevíš? Zdroj tvé krve vyschl, tvé zřídlo vyschlo, pramen tvého bytí. Váš otec, váš král, byl zabit. Probu kým? Zdá se, že dvěma svými komorníky. Ruce i tváře měly samou krev a rovněž díky, které neotřené na jejich poruškách jsme našli. Navrch hlavy oči, jak bláznici věli, těm ničí život se neměl svěřit. Přes zemí teď líto, že jsem je zabil. Proč? Proč jste to dělal? Kdo pak se zná, když zuří? Kdo je zděšen a přitom moudrý? Rozhořčen a chladný? Urputná oddanost trhala brzdy mírnící rozvahy. Tu ležel Duncan, stříbenou pleť prošitou zlatem krve, s ranami zejícími jak průlom, jímž svět se děre zmar. Tu jeho vrazi,
smočení v barvu svého cechu, dýky necudně v nohavicích krve. Kdo? Kdo se tu zdržet mohl v svém srdci lásku a odvahu ji osvědčit? Ach, pomoc! Pomozte, lady! Malcolm, proč my dva jsme sticha a bydlat? My nejvíc máme proč? Donalbane, co říci tady, kde v každé škvíře na nás číhá osud, aby nás zlapil? My ještě slzám povolit nesmíme. Aniž svou bolest projevit skutkem. Bago, ujměte se, lady! Odvedou lady Macbethovou. Co uděláš? Nemějme s nimi nic. Předstírat žalost pro falošné lidi je snadná věc. Já půjdu do Anglie. Já do Jirska. Když nebudeme spolu, spíš budeme bezpeční. Vždyť tady jsou v úsměvech dýky. Čím kdo pokrevnější, tím krvavější je. Vražedný šíp ještě nás nezasáhl a bude nejlíp uhnout mu z dráhy. Na koně a odtud. Ani se dlouho naučme a hleďme být raději pryč. Není to hanba, saní jak téhle uznout. Nezná slitování. Dobrý večer. Macbeth, William Shakespeare.